Привет, меня зовут Антон Завадской, я телохранитель этого решали. Хочу пригласить вас на мероприятие по страйкболу и ларпу. Дата проведения 15-17 апреля. Добро пожаловать в Тарков! Omlouvám se za svoji ruštinu a dovolte mi to celé zopakovat ještě česky. Zdravím, jmenuji se Anton Zavodskoj, jsem bodyguard Trešely a rád bych vás pozval na Airsoftovou larpovou akci s datem konání 15. až 17. dubna 2022. Vítejte v Tarkovu. Tímto vás zveme na akci inspirovanou Tarkovem, kterou bychom rádi dále rozvíjeli v případě úspěchu. V prvním termínu bychom rádi otestovali kostru celé akce a v dalších ročnících nabalovali další mechaniky a pravidla. Proto budeme rádi za účast, kladné přijetí a případnou zpětnou vazbu. Akce je koncipována pro 50 lidí, ale není problém počet zvýšit v případě většího zájmu. Více informací najdete na stránkách, odkaz na ně vám nechám v popisku videa, stejně jako na Instagram a Facebook případně dotazů. Na stránkách probíhá registrace předběžná, kdy vám potom budeme zasílat formulář, který bude sloužit jako skutečná registrace. Pokud se nahromadí více stejných dotazů, řešili bychom odpovědi formou videa, případně videa s updaty a ukázkami herních předmětů, které se musí na akci připravit. V tuto chvíli vám děkuji za pozornost a mějte hezký den.